Ahoj, dneska jsem tady s takovým lingvistickým okýnkem. Občas se mi stává, že se mě moje zákaznice zeptají po tom, co si prohlédnou tady katalog, a tak mi řeknou, hele, vy tam nemáte make-upy, jak je to možný? A tady je dobrý se zastavit, samozřejmě, že make-upy máme, ale kde se vlastně vzalo to slovo make-up? Make-up v angličtině znamená celkový vzhled. Jakože je to úplně všechno. Rtěnka, stíny, řasenka, tvářenka, pudr, prostě úplně všechno, co si jako nandaváte na ten obličej. Make up. A samozřejmě, že ale když si jako nandaváte tady všechny ty věci na obličej, tak ale si tam jako na začátek dáváte takovou tu nějakou základní sjednocující barvičku. Make up. V Čechách všichni vědí, prostě dáváte si make-up. Ženy, které jsou zkušenější ještě než já, tak tomu možná říkají dermakol, protože za socialismu tady vlastně nebyl jiný výrobce přímo v Čechách, který by vyráběl právě tadyhle tu barvičku, tu bázi, ten make-up, ten dermakol. Byla to firma Dermakol, která byla velice slavná a vlastně její podkladové báze, tedy ty barevné vodičky, tak používali dokonce v Hollywoodu, takže to bylo velice byla to velice věhlasná značka. No a teď teda zpátky k těm make-upům. Když máte produkty, které pochází ze Spojených států nebo z jiných anglicky mluvících zemí, jako třeba používám já Mary Kay, tak oni mají tadyhle to názvosloví svoje a překládá se do češtiny. To znamená, že vy, když otevřete tu knihu o kráse, tak tam najdete něco, co se jmenuje podkladová báze. Je to třeba tohle. Jo, podkladová báze. A to je přesně to, co myslíme my v Čechách, tím, když se řekne make-up. Je to prostě taková ta zabarvená věc, která se rozetře a sjednotí vám to nějaký nerovnosti, hezky to barevně vyhladí pleť. No a proč se tomu u nás říká make-up? Těžko říct, proč zrovna u nás, ale máme to společný my a Němci. Takže když máte kosmetiku, která pochází z Německa, tak tam se bude překládat tadyhle ta barevná vodička, ten základ barevný, stejně jako u nás bude to zase make-up. Takže když máte katalog německý a překládáte ho do češtiny, tak stejný produkt se bude jmenovat make-up. Ale když ho překládáte z angličtiny, tak se to bude jmenovat podkladová báze. A můžete mít třeba ještě jako další báze, že jo? To jako taky zmate člověka, když je tam třeba podkladová báze pod make-up. No tak to už je jako tuplem zmatek. Většinou je to sjednocovač jakoby toho povrchu, to je taková ta primer, se tomu taky anglicky říká. Je to ta první věc, ale není to péče o pleť. Takže nadáte si krém a dáte si tady ten primer a ten nemá barvu, on tak jako jenom vyhladí tu pleť. Potom je úplně jako taková klouzavá hladoučka a způsobí to to, že vám ten make-up, ta barevná báze, vydrží daleko díl na obličeji. Dost často má třeba UV faktor tadyhle v tom primeru, neboli podkladové bázi pod make-up, je 15-kový UV faktor a vitamin D. Pak kromě těch dalších věcí existuje třeba pudrová báze nebo pudrový make-up, tak my máme třeba sypký pudrový make-up a to má stejnou funkci jako ten mokrý, jenom se to nadává štětcem a je to sypký, je to v takové dóze, ale má to podobné vlastnosti. Chrání vás to před prachem, smogem, ta pleť se pod tím normálně může potit, může dýchat. Všechny tyhle ty věci jsou zachovány, je to úplně stejné jako tadyhle s tím mokrým. Pak jsou ještě různé další báze pod make-up. Tohle je třeba fixační báze pod oční make-up. To je zase eye primer. Je to jako to první, co se dává na oči. A to zase fixuje stíny. Je to takový lepidýlko, aby to díl vydrželo a nepotili jste se pod tím. Máme ještě lip primer. To se zase dává pod rtěnku. Je to jako to první.
potrtinku, to vyhlazuje vrásky na rtech, zabraňuje to tomu, aby se vám rtěnka rozjela do těch malinkých vrásek a zase to fixuje tu rtěnku, aby vydržela díle. To je nesmírně příjemný na té puse taky teda. Pak jsou ještě různé CC krémy, BB krémy, my v Mary Kay máme CC krém, to znamená Color Correcting Cream, sjednocuje to barvu, má to i hydrataci, 15-kový UV faktor zase. A taky se to dá používat místo make-upu, nebo místo podkladové báze. Já tomu říkám takový falešný make-up. Stačí vám jenom pár odstínů v té škále, my v Čechách máme 3, říkám mu bledule v zimě, pak model střední Evropa a potom opálená střední Evropa. Ono to jenom tak lehce srovná tu barvičku. Tak vám to můžu ukázat na té ruce. A v podstatě to můžete nadávat skoro po slepu, protože ono to prostě nesflekatí a přizpůsobí se to nádherně tónu pleti. A má to hlavně za úkol srovnávat červený místa na tom obličeji, když máte nějaký pupínky, jizvičky nebo rozšířený žilky, tak přesně tohle to má ten CC krém za úkol srovnat. Na rozdíl od BB krému, to je předchozí generace, který má hlavně jako pěstit tu pleť, ale lehoušce taky zabarvit. Tak snad jsem vám v tom udělala trochu jasněji, takže produkty, které přichází z Ameriky, jsou překládány jako podkladová báze, ale přitom je to to, čemu my Češky a Němky říkáme make-up. Jinak pro Američany a pro Angličany make-up znamená to úplně všechno, celý vzhled. Mějte se krásně a zavítejte na Jak na krásu a objednejte si u mě svoji hodinku krásy. Čau.